Takže čau párci, já vás vítám u nového videa. Dneska začneme tady z dílny, budeme dělat zase na T4. Potom to provážeme asi s golfem, ale mám pro vás tip takovej, že než budete třeba prošívat volant, tak abyste nejezdili se drbaným volantem takhle. Tak mám pro vás takový tip, jak si to můžete za kilo jako opravit, jo. Mě to vydrželo na tom volantu, než jsem to pošíval, tak zhruba rok. Takže docela to drží, za kilo, hele, koupíte si takovouhle barvu a nastříkáte to, musíte to teda pořádně odmastit, zbrousit, aby to nebylo úplně takový nějaký drsný, nebo tohle, když už se na to loupe fakt hodně. No a potom to jenom nastříkáte, necháte uschnout a máte nový volant skoro. Tak jdem na to. Takže přesunuli jsme se do mulťáku a myslím si, že volant vypadá velice dobře. Takže furt lepší než to bylo, to tříramínko se mi tam úplně tolik nehodilo do toho multivanu. Takže tadyhle to na dotek je to jako úplně v pohodě. A myslím si, že jako dosavadní řešení, když nechcete přešívat volant, nebo to není úplně nezbytný, jako třeba tady u toho to nebylo. Jako v pohodě, jezdil jsem s tím fakt necelý rok a nestěžoval jsem si, jako poměr cena výkon na jedna. My budeme teda pokračovat po instalaci volantu. Vlastně sundáme si zrcátka tady, protože jsou elektricky ovládaný a když sundáte tadyhle z ty tři šrouby, tak vlastně musíte odpojit konektor, který je někde tadyhle z těch místech. A sem se nejde dostat, takže musíte sundat celý tapec. Sundáme pomalu, potom si nalakujeme zrcátka. Budu to dělat montanou, lesklou černou, po první životě s tím budu dělat, tak se na to fakt zvědavej, jak to bude krejt, jaký to bude mít finish, když tak to nechám nalakovat prostě v lakovně, protože jestli to bude strašný, tak to tam nebudu dávat. Tak. Takže černý lesklý zrcátka jdeme dělat. Mezitím ještě, než mi tady jsme druhá vrstva, tak tady laboruju ještě s reprákem vejškovým, co je v palubovce. Protože ten nešel a mám tady ještě, co jsem měl jakoby z pasata vejšku, tak jsem to tady trošku jako očesal a dám to sem takhle, takže tady to přepojím rovnou tady odsaď sem, protože on musí být zároveň propojený, protože jak se to nepropojí, tak vlastně nehraje ve dveřích ten reprák, co je. Takže teďko mi to nehrálo a tady to si myslím, že je problém, takže to tady jenom napájím a snad to bude hrát, no. Mezi tím, co nám schnou sluchátka, zrcátka, tak se pustíme teda do té převodovky z golfíka. Je to teda pěkně zašvihaný, takže se to pokusíme nějakým způsobem vyčistit.
Repráky jsou na místě, oba dva hrajou, teďko vám to teda nebudu ukazovat. Ale kdybyste chtěli vyndat repráky, tak vlastně sundáte tady odsaď, tohle to dáte nahoru a tam se k tomu dostanete, je to jednoduchý. Jako většiny aut a Volkswagenů. Další věc, zrcátka máme připravený, je to krásně vytvrdlý, myslím si, že za 78 korun. Ten spray, co stojí, tak je to jako bezkonkurenční. Hezky to drží, uvidíme, jak to dlouho vydrží, jestli to nepopraská jako v mrazu. A další věc, hodně dobrá, jestli znáte Volkswagen magazín, který se dá vlastně dostat kdekoliv vlastně u dealera Volkswagen, tak je tam jeden kluk takovej. Tady mimochodem i hrozně dobrý článek od zakladatele Transporter klubu Tomáše Hanouska a líbilo se mi tady hrozně tadyhle ta věta. Vždycky říkám, že když člověk má nějakého koníčka, tak se jim nesmí živit. Jakmile se ze záliby stane biznis, tak se koníček ničí. Což je pravda a s tím jako neskutečně souhlasím. Ta zábava je i tvořit takovýhle věci. Takže máte tady článek takovýhle o tom, jak jsme byli v Hanoveru a ve Wolfsburgu. Je to doplněný mýma fotkama, nějakýma tady poznatkama. Takže kdo by chtěl, tak si běžte k dealerovi pro takovýhle Volkswagen magazín. To je všechno a my jdeme makat dál. Zrcátka už máme na autě a myslím si, že to vypadá daleko líp, než když to bylo teda jenom jako celý červený. A ono hlavně to bude dělat jako celkovej ten, takový, nebo prostě bude to doplňovat ten celek, ty černý zrcátka k tomu, co se s tím chystám udělat. Takže proto jsem to taky dělal, že jo, protože červený to na 90% nezůstane. To vám můžu slíbit. Ale nevím ještě, co na tom vymyslím, jestli uděláme třeba kamo nebo něco jiného, to Bůh ví, ale prostě červená zůstane, jsem se tak nějak rozhodl už pomalu a něco se s tím provede. Já teďko jedu pro masku akorát do Teplic a no, uvidíme se zase příště. Tak párci, máme tu další update, vzhledem k tomu, že když se s tím autem jede, tak je to taky hlučnější. Myslím si teda hlavně, že je to gumama, ale rozhodl jsem se pro toto celý odstrojit vevnitř, jakoby nad kolama a vylepit to a odhlučnit to trošku. Zjistil jsem taky, že to bylo prostě vyvařovaný, což už jsme věděli, ale docela dobře to je dělaný, si myslím. Není to úplně tak katastrofální, jak jsem jako tak nějak předpokládal, ale je to docela dobrý. Takže to mě potěšilo, no a my teďko vlastně to tadyhle ty podběhy tak je vylejem, nebo natřeme vlastně tím bodíčkem, takovým tím šedým, což je proti hluku a potom na to dáme takovou tu, jak jsem vylepoval dveře na Passatu, já nevím, taková jako IPA nebo asfalt prostě, já nevím, jak to mám nazvat, jo, takže prostě je to zhruba stejný jako tohleto. Ale prostě bezkonkurenční, myslím si, že to dost pomůže, možná tam potom ještě hodíme nějaký molitán, který se taky dá koupit třeba v obě, takže je to docela drahý, 230 korun prostě taková jakoby deska malá, asi se to vyplatí, si myslím, takže do toho půjdeme, jako to vytřem. Krásně nám to tady zaschlo už, takže tohle to máme, první vrstvičku, tadyhle je to taky gumový, jo, a těžko se to popisuje. To prostě guma, není to ten gumo asfalt jako takovej, ale je to takový gumová barva prostě to je, jo. Takže to jsem tam dal. No a teďko dáme tohle, což je, ptali jste se mě na to hodněkrát, já jsem to kupoval v obi, takže tohle celý zhruba za 5, jo. Máte to nějakých 480, jestli to stálo, nevím. Myslím si, že to je hodně a jako funguje to de facto totálně úplně stejně jako ta odhlučňovací prostě co se prodávají ty desky na prostě těch shopech, co se zabývají muzikou do aut a takhle, takže myslím, že tady to jaký jako řešení, když to nechcete
do toho vráže takový peníze a de facto je to to samý úplně, takže mně to aspoň teda přijde jako úplně to samý, když jsem to zkoušel, co měli vystužený dveře na Passatu, tak se poťukalo a dělalo to úplně stejný zvuk, takový prostě jako, že to nebyl jenom plech a to samý to odhlučnění, nebo odhlučnění, já nevím, jak se tomu říká, ale prostě, když si vylepíte ty dveře tím vnitřky i stahovačky, tak to znělo úplně stejně, jo. Takže já jsem v tom žádný rozdíl nepoznal, teda možná nějaký fančmekr, jo, ale proto já to dělám takhle, tadyhle s tím, protože se mi to zdá úplně stejný, takže to je jenom tip zase pro vás, jenom to zopakuju. Já vůbec teda nevím, kde jsme skončili a kde jsme neskončili, protože tady jsem zaklopil teda ty boky, ty jsou i nějak tak odhlučený, doufám teda, tadyhle se mi podařilo všechno jakoby spasovat. Tady prostě, jak už to rozevírali předtím, tak to tady jako nesedí, se mi zdá totálně, ale vůbec to jako nejde spasovat, jo, všechno. Úplně tak, jak by to mělo být, prostě to nesedí. Takže tak nějak dělám to, co tak nějak nejlíp jde a jak to jako je možný, aby to aspoň nebylo takto. Tady chybí prostě záslepky jako všude, takovýhle. Takže to jsem si takhle udělal, takovýhle kolečka, jsou trošku světlejší, takže ještě asi možná seženu prostě něco jináčího. Aby se to aspoň zakrylo, aby tam nebyly takovýhle díry. No a potom to zkusíme všechno přidělat. Jinak jsem sehnal teda včera akorát v okna. Máme tady našoupací dveře v okno a zadní boční, takže mi vlastně schází ta šoupačka, tadyhle sta a zadní okno. A budeme mít všechny okna, můžeme to vyměnit, vlastně přední okno, to jsem, nevím jestli jsem vám to říkal. Přední okno je prostě blbě nalepený, jde vidět tady. Já ukážu, to taky dělal nějaký matlal, ježiši. Jo, takže to je blbě nalepený úplně, to tady nesedí, tady je spadlý. No a to se musí teda potom přelepit a ty okna se potom musí všechny přelepit. Tamhle to je tuším šroubovací, takže uvidíme teda a mělo by to být OK.